Ahoj, dnes jsem zavítal do ski areálu Pec pod Kněžkou. Do konce sezóny zbývají 4 dny, tak se jdeme podívat, jak na tom tento ski areál je. Konec sezóny je zde. Většina areálů v České republice již je zavřena, jako tato sjezdovka, a já se s váma rozloučím tímto posledním videoreportem.